Kapitán Beksy Kamil Švrdík po rozhovoru po skončení dlouhodobé části Kooperativa NBL a především před začátkem playoff. Kamčo, hezký den. Hezký den všem fanouškům. Pojďme se nejprve společně ohlednout za dlouhodobou částí. Když vezmeš potaz všechny okolnosti, které ji provázely z našeho pohledu, ten její průběh, jak hodnotíš konečnou vyrovnanou bilanci výher a porážek 18-18 a to šesté místo? Tak samozřejmě ta sezóna probíhala v takových... jak to nazval, jako, že jsme tam měli strašné vlny. Bylo to na horské dráze a samozřejmě byly momenty, kdy za tuhle bilanci bychom byli velice rádi, že v jednu chvíli to nevypadalo, že budeme schopni vůbec takhle mít, zajistit si přímo účast v playoff, ale samozřejmě mohlo to být samozřejmě lepší, ale v celkovým asi po celém průběhu té sezóny musíme být rádi, nebo ne, že bychom byli úplně spokojení, ale byly tam momenty, kdy to vypadalo hodně špatně, takže musíme být rádi, že jsme si zajistili takhle s předstihem jako přímo účast playoff a teďka to začíná znovu, takže teď budeme bojovat, aby jsme to, tu bilanci co nejdu vylepšili. Ta pasáž sezóny, kdy, jak jsi řekl, to s námi nevypadalo úplně dobře, byla především v listopadu a v prosinci, kdy to s našimi ambicemi opravdu nevypadalo nejlépe. Kdybys měl vypíchnout jeden nebo dva faktory, které pak přinesly, řekněme, nějaký dílčí obrat, to znamená účast v té elitní skupině A1 a poté jistý postup přímo do čtvrtfinále, co bys uvedl? Já bych měl, asi bych uvedl, byly to věci, že se to konečně tak jako takový sklidnění v tom týmu, kdy tam bylo vlastně hodně turbulentních věcí, kdy si měnili se hráči, měnil se trenér. A to bylo takové to uklidnění a potom samozřejmě nám strašně pomohla výhra v Ústí, kdy se vyhrálo, i šťastně by se dalo říct, ale vyhrálo se po dvou prodlouženích a bylo to tak po dlouhé době, kdy se podařilo vyhrát a taková ta víra, že přece jenom dokážeme vyhrát i na půdě soupeře, jako který měl vlastně výbornou sezónu. Takže tohle jako obrátilo a potom postupně se nabíraly ty výhry a začínali jsme získávat zpátky nějak to sebevědomí, protože hlavně v tom listopadu a prosinci jsme vždycky třeba odehráli dobrou pasáž na utkání, ale přišla třetí, čtvrtá čtvrtina, soupeř udělal nějaký bodovou šňůru a my jsme to, jak kdyby tak vypadalo, že jsme to vzdali, že jsme si nevěřili, že to můžeme dotáhnout do toho konce, ale to se s těma pár výhrama, kdy se podařilo urvat tu výhru i o pár bodů, změnilo a začali jsme si více věřit a byli jsme schopni potom udělat tady ty šňůry vítězní, které se nám podařily v průběhu sezóny. V té druhé části sezóny jsme dokonce dvakrát natáhli vítěznou šňůru na 6 utkání. Naopak na stavbu jsme zakončili bohužel 5 porážkami v řadě. Pokud z toho neúspěšného závěru skupiny A1 byly nějaké chmury mezi vámi hráči, podařilo se je odehnat bezprostředně po tom posledním utkání? Já určitě se podařilo zadehnat, protože teďka začíná nová část. Já samozřejmě možná to beru já jinak, protože už jsem toho prošel několikrát a vím, že vlastně teďka už je víceméně, co jsme doteďka se hrálo, tak už je to zapomenuto a začíná jako nová část sezóny. Samozřejmě nechtěli jsme to ukončit takovou řadou porážek, protože je to potřeba určitě nějaký to sebevědomí, chtěli jsme urvat ještě nějaké vítězství, ale na to se teďka už vlastně historie ptát nebude a my musíme vstoupit do té série s Ústím jako ze sebevědomím, který jsme měli v těch dvou předchozích sériích a já si myslím, že jsme toho schopni, že jsme si teďka chvilku si odpočineme, dobře potrénujeme a to nám vždycky sedělo v průběhu sezóny, když jsme si byli schopni trošku konsolidovat a připravit se na nadcházející sérii utkání. Plynule si přišel playoff a to je dobře, protože tam už jsem chtěl stočit náš rozhovor. Po druhé za sebou ve čtvrtfinále playoff potkáme Ústí nad Labem. Jak jste vy hráči přijali čtvrtfinálového soupeře? Já myslím, že jsme ho přijali. My jsme si tak určitě, když budu mluvit asi za všechny, tak myslím, že jsme si nějak ani nemohli vybírat, nebo nebyli jsme v té pozici, aby jsme si vybírali soupeře a soupeře přijímáme. S tím, že samozřejmě je to tým, který měl výbornou sezónu nebo výbornou základní část, ale my víme, že jsme s ním schopni hrát, že jsme ho dvakrát porazili, takže je to soupeř, který samozřejmě asi vstupuje do té série jako favorit, ale
my uděláme všechno pro to, aby jsme uspěli my. Ty už jsi zažil v pardubickém dresu dvě čtvrtfinálové série proti Slunetě. O té loňské jsme teď krátce mluvili. Ta předchozí byla v playoff 2018. Obě ty série byly nesmírně dramatické. Obě jsme dokázali vyhrát 4-3 na zápasy, tedy až v zápase číslo 7. Ale teď poprvé půjdeme do série, co by hůře postavený tým z 6. místa na 3. Z tvého pohledu mění to něco zásadního? To mění. Asi poprvé letos nepůjdeme do té série jako favoriti a bude to vlastně Ústí bude favorit. A to je asi nejzásadnější rozdíl, ale já si myslím, že ta série bude opět vyrovnaná a my víme, že my potřebujeme uspět v Ústí a my už jsme tam uspěli, takže v průběhu sezóny a v posledních letech se tam taky podařilo vyhrát, není to... Hrají tam dobře, Sluneta hraje na domácím hřišti dobře, ale není to nedobytná tvrz a víme, pokud chceme projít do dalšího kola playoff, tak tam musíme uspět, takže to je to nejdůležitější, to je to gro, co teďka nás čeká. Ty už si to nakousil, já ještě doplním lehce čísla. V dlouhodobé části tedy vyrovnaná bilance mezi Bexou a Slunetou 2-2. Oba týmy dokázaly vyhrát jednou doma, ale i na soupeřově Palubovce. Dokonce v posledních 7 zápasech jsme v Ústí nad Labem dokázali vyhrát 4x. Posiluje to tedy naši výhru v úspěch? Máme to v hlavách? To samozřejmě. My víme, že my jsme dokázali vyhrát letos vlastně hodně zápasů venku. Myslím, že jsme hráli i líp venku než doma. Takže já myslím, že to naše sebevědomí by mělo být tímhle posílený a měli bychom vstupovat do té série. Samozřejmě vím, s respektem a s nějakou pokorou vůči soupeři, který má výbornou základní část a hraje výbornou sezónu, ale i s vírou v naše síly i v to, že můžeme uspět na soupeře Pardubovce. Na závěr přejdeme ještě k tobě osobně. Už jsi prošel hodně playoff sérií, prožíváš vrchol sezóny stále stejně. Popiš trochu svoje niterní pocity před blížícím se startem čtvrtfinále. Já myslím, že... Ano, jako možná býval jsem i nervóznější, si myslím, že před playoff, když to si takhle vzpomínám, ale myslím si, že už dokážu si tak v hlavě jako nastavit, že teďka se blíží ta důležitá část sezóny, nebo i s koncem té základní části, když se to finišuje, tak se na to snažím víc, nebo ne víc, já se ho snažím připravovat pořád dobře, ale snažím se na to tak jako koncentrovat a vím, že už teďka přijde ta důležitá část, ale jako cítím samozřejmě pořád, je to něco většího, ale řekl bych, že jsem býval i nervóznější, že teďka daleko víc, že už jsem asi prošel pár playoff sériema, takže že už si to dokážu takhle trošku lepší uspořádat v té hlavě, ale pořád je takový to napětí, hodně jako očekávání, takže já doufám, že to bude úspěšný playoff pro nás. Přemýšlel jsem, jak ten rozhovor zakončit, na co se tě zeptat na závěr. Chtěl jsem volit takovou tu obligátní otázku, na co se nejvíc těšíš a tak podobně. Zeptám se jinak, co je největší motivací kapitána Bexy před startem playoff 2024? Moje největší motivací je samozřejmě uspět, dotáhnout tým co nejdál, co to půjde, ale samozřejmě strašně rád bych byl, aby hlavně na domácích zápasech playoff zavládla atmosféra, jako byla loni, kdy byla prostě dobrá Dašická, víceméně na každý zápas vyprodaná. A tohle je samozřejmě i ta největší odměna pro nás, pro hráče. A je to ta věc, kterou si samozřejmě i z toho playoff nejvíce pamatujeme. Takže pokud tímto bych chtěl i pozvat fanoušky, aby přišli na naše domácí zápasy, a přišli nás podpořit a my se jim budeme chtít odvětšit co nejlepším výkonem. A je to prostě věc, která nás strašně nabíjí. A dodává nám především i to sebevědomí a nějakou takový elán do těch bojů. A chceme pro vás uspět, takže prosím, přijďte na naše domácí zápasy a vytvořte to co nejlepší atmosféru. Amen. Amen.